Já jsem Elenix a vítám vás u dnešního videa. A v dnešním videu si zahrajeme Break In 1. Takže asi můžeme mít na to. Jenom vám ještě něco řeknu. Určitě nezapomeňte like, odběr a zvoneček. Budu za to moc ráda a podpoříte můj content a tak. Když tak moc omluvám, že jsem nevydávala tak dlouho videa, ale já prostě nevím. Já jsem upřímně... To nikdo nepřijde, kurník. Já jsem upřímně, nevím, prostě včera, myslím, že byla pondělí, nevím kolikátýho, já si to nepamatuju, 3. bylo. A já jsem v ten den jsem vám natáčela video, ale jakoby úplně to nevyšlo, protože mi nefungoval zvuk, takže tak. Doufám, že mi teď funguje a když ne, tak se naseru. No dobrý. Tak jde se do hry. Takže už jsme se spawnuli tady. To je náš barák. Jo. Je kočička. Jo, máme asi prohledávat šuplíky, jo. Jo. Já jsem to teda upřímně už hrála, ale pro ty, co to ještě nehráli, tak jakože to, tak nevím. Někdo našel už klíč k tomuhle, už to je odemko, ke sklepu, jo. A tak no. No takže prostě odemkli ke sklepu, no. To asi nejsou šuplíky. No hele, máme docela low energy, ale nevá. Takhle musíte prohledávat ty šuplíky fakt dobře, protože třeba to může být i prašulky, jo, prašulky. A za ty prašule si pak budeme moci něco koupit, takže. Tak nic není v těch růžových. Jo, prostě tady skoro nic není. Už to je hrozně moc lidí. A doufám, že nezůstanu se. No. Dobře, tak je budu spát tady. Protože tady spí hrozně moc lidí, takže doufám, že mě když tak zachrání. Ne, já mám palici, já jsem si ji vzala, aby na tohle video normálně hraju, jak se to jmenuje? Jo, normálně hraju kyďáka s těmi chipsami, jo, tady jsem už byla. Když jsem prohledala všechny šuplíky. Zkuste jít sem právě a možná tam budete mít tu bloxykolu, nebo kolu, nebo co to je, chápete? Tak máme si jít sednout, jako prostě z okna, tam není nic povědomího. Jo. Tak, moje oblíbené místo je toto, ale já si sednu sem, protože jsem včera, jak jsem to natáčela, tak jsem si sedla sem. A bylo to v pohodě, takže tak. To jako ne, že by to nemělo být nějak v pohodě, o toho neříkám. Ale nevím prostě. Jsem to řekla, nevím. Někdo je za dveřma. Máme otevřít, ok. Tam je ta pálka, ne? Jo. Nám donesl pizzu, aha. Běžím ke stolu. Běžím. Jo, já se rovnou najím asi z ní, protože mám ještě 2 jabka, to mi bude stačit. No a teď, jak si pamatuju, ty už si měli jít tady do tohohle, no do agitaku. Sorry, já neumím mluvit a půjdu doprostřed tady za týpkem. Jo. Plikají světla, OK. Ty voko, a to je docela děsivý. Jo, za 20 sekund toto. Když tak vím už, co mám na asi jedno video hrát a to mi napsala moje kámoška ze školy a to bude video Doors v životě. Asi jsem to jakože hrála, ale nevím. Ale jo, asi jsem to hrála, ale úplně nechápu, jak se to hraje, jo, takže tak.
A když tak děkuji za všechny rady do komentářů, že jste mi tam psali. No za prvý, co mám natáčet, to taky děkuji. A za druhý děkuji za to, že jste mi... Proč to funguje elektřina? Jo, it's bedtime. No, takže děkuji za to, že jste mi napsali různé rady. Ohledně toho, že jako si třeba nemám šmatit furt na reproduktor. Jo. Ale já se fakt omlouvám, že když třeba udělám něco špatně, ale já moc nevím, prostě si toho moc nevšímám během toho hraní a oni napadli nás zrovna. Prostě si toho hraní moc jakože během toho hraní nevšímám, takže většinou se něco takového jakože stane, chápete? Jsme ho rozbili úplně s týpkou. Jdu se spát. Jsou i ve vedlejším pokoji, jak vidím. To vidíte, viděli jste ty rány. Good morning. Máme rozbitý okno. A je to počítač. OK. Takže. S tím, jakože tady máme prkna, ty si je takhle vezmeme a budeme zadělat si okna a tak. Jo, prostě si zabarikádujeme, aby nám už tam nešli. Jdu zabarikádovat nejlepší část. Oh ne, on už to zabarikádoval. No prostě jde zabarikádovat i hajslík. Ale moc nechápu, co s těmi okny jakože nahoře malinkými, že jo? Z těch velkých oken. Jo, takže GG, ale teď to ještě víc potřeba, počkejte, musíte. Pořádně, však tady bydlíme my. Vypadni. No hele. Jakože ještě jdu zabarikádovat spodek. Asi. Pokud to tady už nezabarikádovali, asi očividně ne ještě. Ale to musíte lidi kloudně, aby se nám se nikdo nevloupal, chápete? Chápete to? Já ne. Protože reálně tak to dnes. Nebo jako ono to stačí, ono tam víc už třeba nejde přidat, ale... No tak tady to okno pořád nic. To... Jako tady ty dvě okna už nejdou asi zabarikádovat, jo? Ale prostě... No nejdou. Ale prostě bych je nejradši všechny úplně udělala tím zadala cementem. Ne, spíš nějakým... Jo, sorry, kdybyste slyšeli mouchu, jo, lítá tady kolem mě. Neptejte se. Mouchy jsou hrozně otravní, jakože reálně. Já se pak nesoustředím. No, dobrý, no. Už mi zbyly prostě prkná, protože to... Mohla bych zavřít tohle tu půdu, nebo co to je. You did a great, OK. Teď jsme to udělali skvěle, OK. Co to bylo? Viděli jste to kolem ní, jak to? Má cute pyžámko. Doufám, že to teď zase tahle borka nelívne jako minule v Murder Mystery. Kdo neviděl, podívejte se. A tak no, tak většinou to spadne i sem, že jo. Proto jsem tady byla minule, protože se mi toto prostě to na mě vylosovalo. Ale nemyslím si teď, protože to by muselo mít hodně štěstí. A nebo to padá na určitý místa, což je většinou ta, co sedí, jakože ne ten napravo, ale ta nalevo s tou černou hlavou, jo. No, koukejte. Já jsem to říkala, že to tam padá. Ale ono vždycky to tam většinou vždycky to tam spadne. Už zase nefunguje. Co to je? Proč to svítí? Oh, teď by sem vyběhli, ne? Oh my god. A kam máme jít, nebo co?
Dobrý, no, ještě, že tam se mnou je jedna borka. Takže tak, no. Jakože já bych šla kde je více lidí, ale reálně everyone at pink. No, jsem tu. Borka asi taky. Jo. Takže jdem spinkat. Oh yeah. Kamu už druhou noc. Reálně to jsme měli zastavený úplně. Tak jo, jdu do postele. Tak, zase good morning. Dneska je teda hnusnějc, včera tam svítilo slunce. Jo no. Tak zelených taky už byly, že jo, ale nebyly dneska, no. U nás bude už 2krát. U zelených jednou a u modrých taky asi jednou bych řekla. To se zrovna ještě zadělávala. Plně jako... OK. Něco tady dupe. Dobrý, já tam radši nebudu, já půjdu sem do kuchyně. Co to bude? To je ten scary ladder. Jakože mám ještě šanci zdrhnout do té skříně, ale... No, radši to nebudu. Jak to je hrozně lidí, ne? OK, utíkáme do sklepa. My máme jídlo o peníze, OK. Máme ještě nějaký jídlo? Jo, máme tady. Mám 4 jabka už. A 80 káče. Jak já káče, ne? No, spíš asi nějakých dolarů. To vypadá, že tam je ten znak, ale nová. Pak vím, že máme vzít tento žebříček. Drop larget. To vezmu potom asi. Bych si to vyměnila za vidle upřímně, nebo tak něco, víte, což to je? To je ten má vidle. Fight! Dostal jsem z něho prachy. Fight. Tak jo, další jde, pojď. Ty jdeš, chlapče. Jo, ty jdeš. Už je... No, další peníze. Už máme 100, cože? Tak to je docela dost, hej. Ráně by nám mohli pomáhat. Ne, to je jenom takhle to... Šumět a čekat na peníze, ale OK, no. Tak jo, jsou tu spacáky. Thank you. On mě někdo z nich vyhýloval, že mi dal jako životy, chápete? To je o nich hezký. Jako ty stejně nebojuješ. A tak je pravda, že mám hodně těch životů. No, takže si mi nechal. Vezmu pak ten žebřík, abych mohla hazit nahoru. Někdo mě zase healnul. To je tak hezký od nich, že mě healujou. Ale nevím, kdo mě healuje reálně, já jsem si to nechtěla přečíst. No, uvidím na záznamech. Už je otevřený? OK. Teď já jsem si na půdě pizzu, protože jsem tam donesla ten... No, tady jsou zničený baráky už. Protože jsem vzala ten... No, já nevím.
Jo, žebřík. Já jsem zapomněla, jak se to jmenuje, že jo. Taky se vám to stává, když se zapomenete určitě, jak se něco jmenuje, že jo. Fakt, koupíme si lejsky. Vezmu si tady ten lektor. Oh yeah. Opla. Tak už nemusíme. A někdo je před naším barákem. Spice on the day. Jo. Prý je nějaký koláč na stole našem. Asi někdo uvařil koláč. Nebo upekl spíš, ne? Přidejte tam jabka. OK. Tak mě healnul. Já už nemám jabko, musíte tam přidat vy. To vypíct. Asi to upeče. Tam má ještě na stole jeden, ale si můžete vzít. OK, co se děje? Mám palku. Co ten dort? OK, vemte si všichni ale kousky, jo. Co tam dělá náš soused? No zatím nevidím přijíždět pizzu. No, hele, zatím se nic... už to je. Aha, no tak nic, to je týpek, jdem na ní. Já jsem neotevřela dveře, to otevřel ten týpek. OK, no nic. Když tak mám pálku, protože bude fight. 1v1. Ne, to nebude 1v1, to bude všichni proti jednomu. Už mu dám facku, nic se mu neděje. Pomoct! Pojď sem. Pojďte, mlaďte do něho, co to jde? Pojďte. Mlaďte i přesto, ať už je mrtvý. Tak, to bylo dost rychlý. Sdám pizzu. Ona si už byla zkažená. Proč? Zvláštní. Díky, on mě furt healuje, ten je mega hodnej. Jo, pizza. To jsou furt ty koláče, jste si to ještě nevzali. Takže jdeme do postele. Asi budeme všichni v růžovým, ne? Tady pojďte. My jsme tady reálně už jenom 4, tak je dobrý na to, že jsme tady 4. Doufám, že nám to vydrží i ty 4 jako na dlouho. No, dobrý. Good morning. To je můj zvyk, už říkat good morning, že? Jo, Borka byla venku. A tak Pink Room asi to ne. Is going off. Check in, be careful. Jaký alarm. Aha. Oni vykradli ten Bloximart. Find it. A my jsme zrovna tady úplně někde to. Lidi, pojďte. Týpek už jde vidět. To je super zničený baráky. Tak, jsme v tunelu. Nějakým. Jo, v kanálu jsme, my jsme v tunelu. Já už nechci být týpku. Ty chipsy nechávám, aby jsem si je mohla dát během něčeho. Kdyby náhodou, víte co. Kdyby někdo umřel, že jakože... Ne, to ne, já umřu. Díky. Good boy. Kdo padl? Že to není ta Borka na začátku. Protože tam se fakt nevracím. Ne, jakože klidně bych se... Prčíc, já jsem úplně blbá. Reálně, já jsem minule, když jsem to včera, že ho natáčela, tak jsem jako vůbec nespadla. Jako fakt vůbec. Tak dobil se úplně na to, na nejvíc. A je to. Jo, no už to zmizelo, aha. Vytahuji palici. Jde se být. Error.
OK. Teď se mi včera vyplo to, protože se mi vybil mobil, jo. Protože ten Scary Larry, jak se k nám dostal. Run. A kam mám utíkat? Reálně tady není kam utíkat. Run. Hello. My name is Scary Larry. Scary Larry. Easy mode. About to change, OK. Nevím, co to znamená. Time to... Cože? To si dělá srandu, ne? Tu se další spánul. Pojďte, to ve 3 dáme všecko. Pojď sem. Pozor. Sorry, že u toho nemluvím. Teď zrovna s ním fajtíme, jo? A já úplně... A já si úplně toho jakoby nevšímám, chápete? Že se že se na to až moc soustředím. OK. No, tady to vypadá náš konec. Lidi. Bavilo mi to. No, dobrý. Protože jsem spadla. Takže, lidi, nevím, proč jsem nahá. Jo. Ale doufám, že vám nevadí, že jsem to úplně nedokončila, ale viděli jste aspoň, co jsem tak nějak dělal. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli jo, jak jsem říkal na začátku, dejte like, odběr a zvoneček. A uvidíme se u dalšího videa. Tak čau.